Tak Oločík, podívej, takhle vypadá ta sketa. A tady, jako kdyby z ní šlehaly plameny, šlehají nějaký slova různý. Pak je tady další samohrajka, zase takováhle. Takhle se to jmenuje. Další samohrajka. Tady jsou nějaký brejle. Tady je taky cosi. Ale to jsem já tam mám. Z Coca-Cola. To je to tady. Tady jsem taky já. A pak jsou tady různý objekty z Gurunu. Tady zlatá kačenka, pak je taky tady jeden takovýhle a tamhle takovýhle různý, no, věci tady jsou, záležitosti, projektíky a objekty taky. Origamistický. Tady je pán, který odpočívá, to je Kafka. Tady z tohoto kusu. Tady to je takovýhle, a když se přišlo, to je blejskavý, když na to šáhneš, je to měkký. No, takhle to tady vypadá.